Mikrovlnná trouba Siguromo B130S Element má objem 20 litrů, 5 úrovní výkonu a je vhodná do různých stylů kuchyně. Výkon mikrovlnného ohřevu je 700 W s rovnoměrnou distribucí mikrovln a průměr otočného talíře činí 25,5 cm. Ovládání je mechanické s dvěma otočnými voliči a robustní madlo umožňuje snadné otevírání dvířek. Trouba má funkci rozmrazování, která zachovává chuť, aroma a živiny pokrmu. Siguro vyrábí produkty v certifikovaných továrnách s prodlouženou zárukou na 3 roky. Spotřebič si nyní můžete nechat dovést zdarma na kteroukoliv z našich prodejen nebo do libovolného Alza Boxu s programem Alza Plus. Kromě toho má nakupování na Alze několik výhod. Nabízíme širokou síť prodejen a Alza Boxů po celé České republice, doručujeme i o víkendu a akceptujeme různé platební metody, včetně kryptoměn. Zákaznická podpora je dostupná non-stop a reklamace lze řešit přes Alza Box. U produktů najdete detailní informace a uživatelské recenze.